Ahoj, jsem Maki a vítám vás za další dobročí tady s Vendou. Čus. Venda si tancuje. Když už máme takhle konec školního roku, tak samozřejmě nesmí co chybět, tak je story, který se bude týkat ohledně školy. Je to pro 12 hráčů a my se rovnou do něčeho vrhneme. Vendo, kam chceš vlíst, protože nevím, který autobus odjíždí. Tak můžeme třeba tenhle ten, jo, vypadá to, že by tady mohlo být co nejvíc lidí. I Melissa se připojila, tu asi tady 7, dobrý. Ty jo, celkem dost, je už ty teda zajímavý sedačky, ne, že ne? A je dobrý, že si tam můžete jako sednout, že tam jako nastoupíte a sednete si tam. Vůbec nevím, o čem to bude, ale doufám, že to bude jako dobrý, nebo propracovaný, nebo prostě zajímavý něčím, jo? Já taky v to doufám, no, jmenuje se Boarding School, ale jako vypadá to, že by to mohlo být trošičku i hororové, no, těžko říct. Prostě známe storíčka, jak jsou spíše objedná ta samá věc do kolečka, viď? Jo. O, oh, to je týpek, který řídí autobus. Řídí autobus, ten náš autobus asi, jo? No. Je, sedíme za sebou. Jo, my už můžeme jíst. Je, jo, aha, poděkujeme mu. Jo, no. Jasný. Dík. Dík, vole. A nevybourám se. Je, přichází učitel. Brandon. Pešný učitel. Teda pokud to je učitel. Ne, tak počkej, tak on nás... Jenom bude nás provázet bude... dneska. Právě, asi. Tak toho bych poslouchala i se zavřenýma očima. Maky! No, promiň, ale vždycky je strašně fajn, si myslím, že vždycky na té škole, když někam jdete, tak je tam někdo hezký. Tak prostě to se pak jinak, že ho poslouchá a většinou se vám tam ani nechce a pak ne, už zjistíte, že tam je někdo hezký, tak, tak tebe klidně budu poslouchat. Ježišmarja. Počkej, a tohle je teda evidentně lokace, kde budeme ubytovaný, jakože když budeme chodit tady do té školy? Možná, já nevím. Tam bylo napsáno, jakože tohle je lokace jako na spánek. No, jako, ne, no dorms, já nevím, jak se to přeloží do češtiny, kurňa. No kolej, jo. Kolej. Ježišmarja, a prý tady do té kolej, prý umřel před 15 lety nějaký školák. Nějaký student, super. A bude nás strašit a... Co to? Mají tam nějaké divné patro, které je... je to velmi starý elevátor, no jasně, a jak to uzývám? To si děláš srandu. No má je fakt na féra, Maki hodně dlouho nezývala. VU videa a najednou začneme hrát storíčko a ty začneš zývat. Já za to nemůžu. Prostě mají divnou auru. Vyzařujou divnou auru z toho počítače, 100%. Jo. Prej, co jste viděli, já věřím tomu, že to nebylo vůbec nic. A, jo, tak tohle to je naše kolej, je to vypadá dobře. Cool, kulečník, ten neumím, ale to nevadí. Je Roblox, můžeme se podívat. Já mám candy, Mňam, to máme všichni, prosím tě. Sakra, a já jsem právě na to klikl, tak já jsem si myslel, že to budu jenom já. Jo, hele. Tady se jdou otevřít, ale jo, jdou otevřít, já myslím, že to nejde. Tak to jsou jiný pokoje. Takhle na pokoji by se mi v celku i jako líbil. Jakože... Je, a já tady mám PS-ko. Fakt hezký. To obří televize. Hele, a proč tady máme počítač a vedle počítače je fotka a na tom je Melissa? To nevím, ale... Tam chci být já. Ježíš, ty můžeš tady otvírat i normálně skříň a takhle. Skříně? Ježíš, tady je diamant. Prej máme jít do hlavní místnosti. Našla diamant. A jinak myslíš, ty si máš i lehnout a podle toho se já. To jako tobě přiřadí? Kdo to je za týpka? Nevím. Charles. Čau, kábo. Kdo seš? Když se sem dostal dřív než my, no. Sportovním jasný. No, takže je to nějaký sportovec, kulturista, to je vidět na něm. No to nevím, třeba to má nějaký... Nabouchaný ruce. A tak jakože to, jo, to na záchody asi očividně nemůžem, jdeme se podívat ještě, tak nemůžem se jít podívat na další pokoje. Já furt hledám svůj pokoj, protože já tady nemám svůj pokoj, doma je To asi není zrovna dobrý. Tamhle na té straně, tam kam jsme se chtěli podívat, tak tam zrovna koukám, nic ne. Koukám černý týpek s červenýma očima a červenou pusou a takový jako partikly ohnivý a takový démonský, ještě k tomu ty zuby a dokonce má meč. Super. Tana, úžasný. Dobře. Jo, tak to bude nějaký samuraj. Počkej, on ale chodí. No, jsme tady zamknutý, kurňa. Proč? A tak třeba bude jenom po támatě, že my jsme jako utekli, víš, jako to... Jo, prej máme najít sekeru.
Tak, mám sekeru a jdu nás vyprostit odsuď. Už běžím, Maki! Jo, tak pojď, protože už je tady, už je tady, ještě, už je tady. Ještě jdeme! Rychle zraj! Utíkej po skrech, ano. Do druhého patra nemůžem, do prvního patra taky nemůžem. Jdeme do sklepa, super. Zase zamknu to! Co teď? Tak, už to jim pojď totálně oheň. Už je otevřeno. Dobrý. On nám otevře... Počkej, Charles. Jak se dostalo? Na druhou stranu. Je to takový divný, jak kdyby byl s nima spojený. Divný. Třeba nás chce někam dostat. Právě, že jak se dostal ven, tečko tady. A ještě si udělal ty bogo salto do zádu. Prej vylezl oknem. Vylezl si oknem. Hmm, jasný. A zlámal si přitom obě dvě nohy a proč nemůžem běžet dál. A Brandon, zůstaneme s tebou. Vsadím se, že určitě Brandon je ten zlej, to tak většinou bývá, že jo? Ale zůstaneme s tebou, protože jsi krásný. Vážně? Ano. Dobře, takže taky ten název videa. Zamilovala jsem se na střední. Jo, to se to taky. Tady zamiloval jsem se do postavičky v Robloxu. No jako jo. Počkej, proč jsme jenom čtyři? Všichni umřeli už. Nevím. No, nevím. To vypadá, jak kdyby to byla nějaký vězení. Jo. Jo. Byl to nějaký stadion, ale. Jo, stadion. Prej ztratil klíč. Jak a... může mít klíč pod stadionu? Nevím, a že prej ten, pro ten klíč dojde. To je trošku jako divný. Počkej, jak on se zase dostal na jak, tu druhou? No, asi. Co? Jasný, my mu sice děkujeme, jo, ale i tak jakože... Co můžem? O, oh, hele, můžu se oblíknout do toho? Ne, nemůžu, to je škoda. Že jsi byl jako americký fotbalisti, jo? No, to je stadion na americký fotbal. Tam, čo, to je stadion celý. Ježiš, to je hrozný. Makina už pěkně zývá, tyjo. To je šílený. Hrozný, jako no. Oh, Maki, pojďme hrát fotbal. Je, ale tam máš dokonce teda... Nech mi ten míč, můj míč. Play on the field, ano. Ne, nech mi ho. Co? WTF? Kam? Já jsem na něj jenom klikla. Aha. Dobře. Tak jdem si zahrát normál klasický fotbal, jo? Budeme tady flákat prostě do toho. Já tady připadám si teďka jako lachtan, ale dobrý. Lachtan? Lachtan, no s tímhle tím barevným míčem, že jo? To většinou jsou takový ty... No nic. Rozumím ti, no. Dobře. tak jo, počkat, my se teďka baví, ptali jsme se Charlesa na noce. Jakože jsme asi nejspíš viděli nějaký divný věci, tak jakože, že on nám to nevěří. Ale teďko se něco divného děje. No, teď se něco opět divného děje. A hlavně mi řekni, jak může na stadionu najednou začne zbejt tma. Když bylo světlo, když byl den, to je taky pravda, to je divný. Prostě démon zakryl slunce. Nádhera. Dobře. Ježíš, teda, co to je za tělo? No to nevím. To je divný tělo. To jak kdyby posiloval jenom hruď. Ano, musíme se odsud dostat a Maki už nezívej. Ježiš, já za to nemůžu. Obíčko! Já doufám, že lidi během tohle toho zíváte se mnou, protože to tak většinou bývá, že jo, když někdo nakazí někoho jiného se zíváním, takže když tak krásné zívání. Ale samozřejmě musíte zívat jenom pouze s Maki náramkem, že zíváte. No a ne? Jako samozřejmě je to takové jako symbolické, bych řekla. Utekli jsme, jinak by mě zajímalo, jak se to dostalo směrem nahoru a udělalo se teda z toho nějaký oby a jdeme teda takovou tou uličkou dolů a opět máme tmu. A jo, tak tudy ne. No, takže tady to je teda zničený. Kudy jako můžeš... máme jít? Kudy máme jít? Tady člověk, cíkne! Fláky do toho! Fláky do toho, jako fakt. To je jako vážně? Budeme jako... Tu nic neubíráme! Ne asi! Co to jako... A já si tady vyklikám ukazováček. WTF? On nám pomůže? To je on, ten Charles zase. Vždyť nebyl černej. Byl. Jak nám dal kladivo? Nám kladivo! Na mě právě nepřišlo, že byl najednou černej v tu chvíli. Upřeji, tam by byla tma, Maki, tohoto jo, je... Jo, tak to možná obratím. Maria. Tak já myslela, že to je jiná postava, ne? Máš si pamatovat jména. Taky. A to já si pamatuju, že to bylo, najednou byl bílej. No jestli řešit nebudem. Tak jsme se zpátky dostali tady, sem. Máme tady rozbitý, jo asi očividně to kladivo bylo tady, jo. Asi ne, tam byla ta sekera. Jo, tam byla ta sekera. Počkej, kam zase ty jdeš? Pustej sebrat on jde pokoj. Zase pryč, jdeš si do svého pokoje. Vendali. To je můj taky... pokoj. A já chci ale taky pokoj. Jak získám tak... svůj pokoj?
To nevím. Hey guys, cože, co se tady objevil tenhle ten týpek? Že už našel jeho klíče. Aha. Víš, co je divný, že kdykoliv tady někdo na nás mluví, tak tady vždycky jenom jedna ta daná osoba. Jo. Víš? No. Jo, to je pravda. Já tam mám nějaký benčo nebo něco takovýho. WTF? Najednou z ničeho nic nám řekl, že se chováme divně a že už, že odchází. Že se o nás nebude chtít starat. Nás no, jako opustil jo, no. Vlastně. Čekaj, tak ale... nemáme vlastně nějakého učitele. Najednou good night. Nevím, no zatím nemáme vůbec žádný, jo. Divný. Řekla mi, že se nám pak tady třeba zapne tato ta televize, jo. To je taková, je, yeah, já hraju kulečníky, jo. Yeah. Beru si celý. Dál nevím, jak to funguje, ale chápem se. A opět se něco spavne. Co zase? To je ta sekerka. To bude zabíjející sekerka. Počkej, proč, že si máme sebrat, protože máme zabít toho Brandna? Proč budou zabít Brandna? Já nevím, ale jdu si tu sekeru vzít. Vítám ještě zatím nic neuděl. A jeba... knock him out, nebo spare him. Knock him. Yeah. Jakože fakt. Jo, z legrace. Jo, jak by ho... Jakože vy byste ho za... Ježišmarja. To lidi nedělejte. Jenom v Robloxu. Jak jenom v Robloxu. A počkej, ale on odešel, jako se zase vrátí. Vždyť jsme si nemohli vzít ani tu sekirku. Já nevím, asi až přijde, takže budem něco dělat, a? Jak něco budeme dělat, my víme, co budeme dělat, teda já se toho nebudu zúčastňovat, jo? Já jsem míru milovný člověk. To by byla největší sranda, kdyby to zrovna Maki měla na povel. Ježiš, ne, doufám, že ne. Jinak, jak jsme tam našli ten diamantí, tak mám jeden ze sedmi. Já nemám ani jeden. To prostě random jsem našla. Já, že by, máme ráno a že bychom šli teda spolu do... knihovny. Je všechno v pořádku. Ježiš, jak se přibližujou. To je děsivý. Co to je? A teďka jsme začali čuchat jeho vlasy. Jak... What the fuck? To je morbidní story. Jako kopou. Morbidní story. Právě Brandon zemřel. Moc dlouho tam nevydržel. A teďka ale jste vrahové. No jsme, mě by teďko celkem zajímalo. Ježišmarja. Proč mluvím já? Já s tím nechci mít nic společného, sakra. A vypojili se mi sluchátka. Je! Yeah. Charles! Charles? Jaký Charles? A, přišel. Tady, co se to stalo? My jsme co si hráli. Co se to stalo? My jsme si hráli. Jo. My jsme si hráli a on spadnul. Zakopnul a spadnul. Rozhodně jsme mu je nepodkopli, nic takovýho, to jsme v životě neudělali. Párkrát jsem lidem podkopal nohy na schvál. Ale to je něco jiného. Já jsem teď reálně zvědavý, jestli to teda byl on, nebo jestli to byl ten Charles. Jo, tak to se asi dozvíme teďka. No. Tím pádem bychom tam měli mít dva konce, nebo jsou tam možný dva konce. Počkej, co se teď je? Jdeme ven? Jdeme ven. Jsme, no nic. No, co teďka? Chceš vědět něco vtipného? No, povídej. Já jdu radši hodně dál. O co, že to byl on? Asi pravděpodobně jo. Proto jsem měl teleportovat. Je to on! Jo, proto jsem uměl taky teleportovat a my jsme si to nemohli vysvětlit, takže jsme teďka zabili nevinnýho člověka, super. A to asi není... Ne! A jak mám utíkat? Kam mám utíkat? Kurňa! Jo, do knihovny rychle. Knihovna. Že by se nám ještě Brandon obživil, nebo chápeme se, že jsme jako nezabili úplně, ale jenom jsme ho omráčili třeba, ale ještě nás zachrání. Asi nehrozí, se myslím. Ještě, že běží celou dobu jenom za tebou? Vím, no, koukám. Ale dobrý, už za mnou nejde, jde za váma. Už ne. Dobře. Nemůže se sem dostat a my se musíme schovat. Víš, proč se sem nemůže dostat? Protože on je takový ten sportovní týpek. Co do knihovny ani nevkročí. Ano, přesně tak. Aha, tak jo, tak. Špatná teorie. Dobrý, tak co teďka? Asi nám očividně bude mít zase nějaký proslov. Ne, tak my budeme mít proslov, ano. Charlesy? Jsi to ty? Are you stupid? Ano, jsme stupidní. Charles. A jsme stupidní. Aha, proč jsi nás teda zachránil? A proč jsi nás nezabil? Já si. Jo, že jsi s náma jenom dělal, chtěl, jako, hrát. Jako, hrát si s náma, nebo prostě legraci, nebo takové, jakože, to je divný. A teď potřebuje nového hostitele, prej. Jak novýho hostitele? No, jednoho z žáků, co jsme tady, tak potřebuje posednout. Si vybere za vyvoleného, takže to vlastně bude podsta pro nás. My jsme všichni prej prošli. No, my budeme vyvolení. Si vybere?
Počkej, neříkej mi, že si Edko vybere jedno z, jako nejsilnějšího z nás. No pravděpodobně ano. Melissa! Congratulation! Prosím! Dobře no, tak byla to bych těma zvolena. Nečekal. Počkej. Počkej smrt. Ne, jo, byla asi zvolena na to, abych tě zabil, nebo co takový, jo. Jo, ale tím pádem asi jako může asi ještě utíct, že teda jí nekuchne, teda dlouho se to načítá v celku. Ježiš Maria, ona nás pak zabila! To je tak divný, ale sedí to k její postavě, jakože ty jo, oči. Tam jsme oba, my dva jsme tam byli vzadu, že jo? Jasný, takže boarding school. Teoreticky tam měl být ještě druhý konec, kdybychom tam toho týpka neskopali. A pokračování příště, teoreticky ano. Neskopali, tak by tam byl druhý konec, což my to zjišťovat nebudeme. Ale kdybyste vy do toho chtěli jít a zkusit si to a zjistit druhý konec, tak vůbec nejsem proti, kdybyste nám to napsali do komentářů. Protože by mi to celku i zajímalo, jaký je to konec samozřejmě. Ale tady to ukončíme. Já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to v celku, nebylo to špatný, ale ani nejhorší, jako dalo se to, bylo to v cajku. Pardon. Já jsem napsal jenom, že no Meliso a ona, pardon. Posedla nás, teda byla posednutá, takže tak. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.